Zoro nebo problémy DC filmů, to jsou aktuální film news, což je pořád serveru faníme filmu CZ, kde si představujeme eh, aktuální filmové novinky. Pokud tedy o ně nechcete každý týden přijít, rozhodně nás odebírejte a nezapomeňte taky kliknout na zvoneček, ať se vám ty naše nové epizody ukážou. Fanoušci dobrých science fiction projektů jistě ocení, že se vrací Battlestar Galactica, kdy si dávno to byl seriál na přelomu 70. a 80. let, který se vezl hlavně na úspěchu Star Wars, ale teďka po po zlomu letopočtu se z toho na stanici Sci-Fi stala taková ta chytrá, temná science fiction plná zvratů, která pojednávala o válce lidstva proti robotům, Cylonům. Odhrávalo se to v budoucnosti na vesmírných lodích, čili takový mix Star Wars, Star Treku, Terminátora. Bylo to opravdu zajímavé, hodně se tam řešila umělá inteligence, duše a tak dále a tak dále. Pokud jste to neviděli, stojí to za to, je to opravdu etalon kvalitních seriálů. Teď se tedy chystá celovečerní filmová verze, kterou připravuje režisér Francis Lawrence, od kterého jste mohli vidět třeba ságu Hunger Games, a nebo komiksovky Konstantin, po případě já, legenda. Aby těch science fiction nebylo málo, chystá se také futuristický Zoro. Ano, slyšíte správně, e, už není zkrátka v této době cool zasazovat zora do toho klasického westernového prostředí. Musíme se nacházet v blízké postapokalyptické budoucnosti, kdy na Zemi dopadl jakýsi drahý e, meteorit, který zlikvidoval většinu Mexika, ale zase se z něj dá těžit spousta ceného materiálu a tak se v bezprostřední e, blízkosti. Rozpoutá vlastně taková až téměř občanská válka, kdy jeden podráží druhého, jen aby si všichni přišli k tomu svému zisku. A v tomhle tom nekalém, drsném, tvrdém prostředí operuje ten, ten náš e, novodobý Zoro, který se samozřejmě zastává chudých a bezmocných. Do té hlavní role by měl být obsazený Diego Luna, do hlavní ženské role by měla být obsazená Kiersi Clemons, kterou byste mohli znát jako představitelku vlastně teďka hlavní ženské role. Z flashy, který se ale teprve chystá, takže zas tak dobře ji ještě neznáte. A zajímavé je, že ten snímek by měl natočit Jonas Cuaron, což je samozřejmě syn slavnějšího otce Alfonsa Cuarona. Už před časem se prezentoval docela povedeným thrillerem Desierto, který se také odehrával vlastně, tuším, v Novém Mexiku, vlastně na hranici Spojených států a Mexika. Takže minimálně tenhle ten vizuál té pouštní krajiny už má v malíku pití taky, takže by snad mohl připravit poměrně zajímavou podívanou. No a teď tady máme takové jedno poměrně ožehavé a pikantní téma. Mark Miller, pravděpodobně ho znáte, tenhle ten komiksový spisovatel má na triku ohromnou spoustu známých počinů. U Marvelu dělal třeba Ultimates, což je verze Avengers, která hodně inspirovala tu současnou filmovou podobu. Pak taky dělal třeba Old Man Logan, což je zase komiks, který volně inspiroval film Logan. A nebo taky napsal Civil War, což Opět je komiks, který volně inspiroval Captain Ameriku Civil War. Samozřejmě ale je taky Miller autorem celé řady vlastních komiksů, ze kterých jsou nejznámější Kickers a Kingsman díky tomu, že už mají svoji celovečerní filmovou adaptaci. No a tenhle ten Mark Miller, což je takový poměrně drzý, skot s hubou nevymáchanou, který se nebojí komentovat vždy a všechno. Tak právě tenhle ten pán v rozhovoru začal mluvit o tom, jak se v dnešní době nedaří komiksovkám od DC. Podle jeho názoru je problém v tom, a pozor, zdůraznil Milar, že postavy od DC miluje Maja radši než ty od Marvelu, ale problém je podle něj v tom, že ty postavy prostě nejsou dostatečně eh, cinematické, že nejsou vhodné pro filmové vyprávění. Jsou podle něj eh, hodně, hodně staré a vznikaly v době, kdy se ty postavy v podstatě vytvářely kolem těch jejich nadlidských schopností, byly to takové takový takové zboštělí hrdinové, zatímco hrdinové od Marvelu e, jsou postaveni na tom charakteru a je tam tedy poměrně jednoduché vyprávět nějaký, e, pouta, nějaký nějaké poutavé životní drama, tak tohle to můžete udělat podle Milara u DCčka vlastně jenom u Batmana, u všech ostatních postav, máte takové plus minus takového nějakého božského skautíka, který navíc ještě v horším pří je oblečený v zelených legínách, má na prstě zelený prstínek, ze kterého zmotňuje představivost svojí hlavy v podobě zelené plazmy a je alergický na žlutou barvu. Když to vyložíte takhle, tak to ano, opravdu zní jako poměrně složitý úkol, ale minimálně já sám za sebe bych nesouhlasil s tím, že ty postavy i jsou nesfilmovatelné. To podle mě není pravda. Třeba si vemte takovou Wonder Woman, to je samozřejmě taky bohyně, bohyně, ale film z ní se povedl poměrně co poměrně velmi dobře e, a právě možná proto její božství právě protože v tom filmu fungovala jako takový e, maják naděje takový vzor takový opravdu e, něco k čemu se ty lidi mohou upnout čím se mohou inspirovat a právě tímhletím způsobem by podle mě ti hrdinové od DC mohly fungovat a to se samozřejmě ještě bavíme jenom o těch nejznámějších potom je tam celá řada méně známých postav které navíc ještě vznikly třeba v pozdější době a už jsou pojaté úplně jiným způsobem. Takže to celé zní tak trošku, že se Miller snažil sám sebe zviditelnit, možná kvůli tomu, že momentálně spolupracuje s Netflixem na tom, aby byly sfilmovány prakticky je, všechny jeho komiksy, ať už v podobě filmů nebo seriálu. Takže těžko říct, jak moc můžeme věřit tomu, že ten jeho názor je vlastně upřímný, ale vy sami v podstatě můžete dát v komentářích vědět. Jestli s Markem souhlasíte, nesouhlasíte, jak to vlastně vidíte. A pokud jde o návštěvu kin, tak tenhle ten týden můžete skočit třeba na Ladybird, což je jeden z filmů, které jsou nominované na letošní Oscary. Lady Ladybird se podle mě nesmírně povedla, takže pokud máte rádi konverzačky, filmy o dospívání, takové ty malé, nenápadné nevinné projekty se srdcem na správném místě, tak určitě neváhejte a skočte si na Ladybird. V tuhleto chvíli už tady pro vás na kanál připravujeme. Samostatné video, které vás Sladybird blíž při e, seznámí. V tu chvíli je to ode mě všechno, pokud máte rádi filmové novinky, pořád ještě nemáte dost, tak nezapomeňte se zastavit u nás na webu Fandíme filmu CZ, kde na vás čeká celá řada novinek, tematických článků a filmových recenzí. Pokud vám naopak stačí tenhle ten krátký souhrn, tak se nezapomeňte zastavit opět tady u nás na kanále za týden. Aby vám to neuniklo, tak nás nezapomeňte odebírat, nezapomeňte si kliknout na zvoneček, aby vám to video neuniklo, lajkujte nás, mějte se krásně a ahoj.